Kachna divoká. Kachna divoká je naše největší plovavá kachna. Patří také mezi nejúspěšnější druhy ptáků, který se byl schopen naprosto přizpůsobit rychle se měnícím životem podmínkám. Z kachny divoké byla později vyšlechtěna kachna domácí. Kachna divoká se vyskytuje na celém území Eurasie a Severní Ameriky. Obývá nižší polohy, jejím biotopem jsou tekoucí i stojaté vody, ústí řek i mořská pobřeží. Lze ji nalézt i v městských prostředích, na které se dokázala výborně přizpůsobit. Kachna divoká je velký pták dorůstající 50 až 60 cm. Hmotnost se pohybuje okolo 690 až 1300 gramů a rozpětí křídel činí 81 až 95 cm. Kačer se od kachny liší hlavně výrazným zbarvením, které je nejvýraznější na hlavě a krku, které bývají tmavě zelené lesklé, zobák je zeleno-žlutý. Jinak je samec sivý s hnědou hrudí. Na zadním okraji křídel má kovovo-modrobílý lemovaný pás. V období rozmnožování je peří samečka nezaměnitelné se samičkou. Ale i zobák poskytuje rozpoznávací znak. Samci ho mají tmavě žlutý a naproti tomu ho má samička hnědý, někdy až hnědočerný.